Krásný den, těsně před začátkem léta pro vás máme ještě poslední jarní expres Hradce Králové. Pojďme se rovnou podívat, co se děje v našem městě. V Hradci Králové se daří podnikání. Už po druhé město uspělo v krajském klání města pro biznis. Druhou příčku obsadila Nová Paka a třetí Dobruška. Výzkum se zabývá jak podnikatelským prostředím, tak i přístupem veřejné správy. Já musím říci, že Hradec Králové uspěl rovnoměrně v obou dvou částech. Například počet ekonomických subjektů v přepočtu na 1000 obyvatel má velmi vysoký, má velmi dobrou dopravní dostupnost. Co se týče ekonomických ukazatelů, radnice vynakládá nadprůměrné prostředky na dopravu, na kulturu, na sport. Magistrát si vítězství zasloužil i tím, že odpouštěl nájmy. Do konce roku navíc restauratéři nemusí platit poplatky za zahrádky. Já jsem tomu velmi rád, tomuto ocenění, a zvláště proto, že se nám podařilo ho obhájit. Určitě to není jenom tak, ale je to proto, že skutečně se snažíme našim podnikatelům pomáhat, a to především v těžkých dobách. Radnice v koronavirové době podpořila podnikatele zejména programem Antivirus. Uvolnila jim více než 10 milionů korun. Festivalová část letiště v Hradci Králové je unikátním, ale v současné době nevyužívaným prostorem. To chce nájemce těchto pozemků změnit. Vznikne tu areál s celoroční zábavou. Autokino, běžecký okruh, eventový hangár, ale také family park a beach volejbalové hřiště. To vše by v areálu bývalého vojenského letiště mělo vzniknout postupně do roku 2030. By se mi líbilo jako hodně. Pokud by se podařilo třeba tam mít i zimní program, to znamená třeba nějaké kluziště nebo areál pro běžkaře. Rádi bychom i tam měli nejen jako hudební akce, ale třeba i divadelní nebo nový cirkus. Cílem je energeticky soběstačný areál. Co se týče ekologie, tak to je určitě pro nás jako velmi silný téma, který jako velmi vnímáme, že v souvislosti s tím přebudováním toho areálu jako musí být úplně na prvním místě. Takže cokoliv tam budeme vymýšlet, tak by mělo být jako maximálně zelený. Nám se ta myšlenka strašně líbí a jsme rádi, že ten areál bude konečně smysluplně a hlavně trvale využíván, protože v podstatě ležel ladem. Věříme, že tento projekt bude fungovat. Bude fungovat ke spokojenosti nejenom občanů Hradce, ale že se Hradec díky tomu stane významnou destinací pro turisty z celého širokého okolí. Na to, aby se část letiště proměnila v multifunkční prostory, chce magistrát přispět 10 až 20 miliony korun. V Hradci se letos výrazně zlepší dopravní situace. Magistrát totiž za 229 milionů pořizuje inteligentní dopravní systém. Ten by měl do budoucna zatočit s kolonami. Chytré zařízení bude sloužit na 38 křižovatkách ve městě. Řídit bude světla tak, aby se třeba v ranních a odpoledních špičkách netvořily dopravní zácpy. Přednost budou mít vozy městské hromadné dopravy. U zpožděných vozů v rámci jednotlivých linek dopravního podniku dojde k preferenci vozidel na křižovatkách. V letošním roce by se měla jaksi vybudovat ta část na západní straně města. Příští rok se bude pokračovat vlastně centrem a východní částí, tak aby vlastně celý ten systém byl připraven v podstatě i na napojení dálničních sítí, ať už D35 nebo D11. Bezpečnost, a to zejména u škol, posílí 6 radarů a 12 kamer. Konkrétně před školou řeknu SNP, před základní školou Kukleny, před základní školou Úprkova, před základní školou Malšová Lhota. Dále tento systém penalizační bude po těch křižovatkách jistým způsobem se posouvat, nezůstane stále na jednom místě, a jedná se tedy zejména o úsekové měření rychlosti a jízdu na červenou. V budoucnu má chytrý systém komunikovat napřímo s jednotkami integrovaného záchranného systému. Pokud tak pojedou třeba hasiči s majákem, jejich jízdní pruh dostane automaticky zelenou. A jsme na konci expresu. Další premiéru si nenechte ujít příští středu opět po 18. hodině. Do té doby se mějte krásně a brzy na viděnou.